Dobrý večer. Dobrý večer. Pojďte dál. Děkuju. Jste první. Dobrý večer. Pojďte dál. Vítám vás. Pojďte prosím do Dobrý večer. Počkejte. Donesu vám židle z kuchyně. Ano, děkuju. Dobrý večer. Dobrý večer. Dobrý večer. Děkuju. Dovolíte, prosím. Promiňte, panstvo. Nemáte někdo chuť na dobrou brazilskou kávu? Ne. Ne. Náhodou, to je od něj Míry. Promiňte, panstvo. Nemáte někdo zájem o dobrou brazilskou kávu? Ne. Ne. Pane Knotek. Ne, děkuji. Ne, díky. Dobrý večer, já se vám představím. Já jsem Karlec. Knotek, těší mě. To je moje žena. Karlec, těší mě. Dobrý večer. Jste tady sám? Ne, tamhle. Oli, teda přijde si těch skříní. Pojď sem. Co? Přijde si toho, to je komplet. Tady kdyby se dal vedle sebe. Tak je to pravda.
nesmí. Pojď. Tak jsem ho to řekl, no. Tak ti řekl, že jsem už by tady nám bajete, no, no. Kolik je Já se velice omlouvám. Velice se omlouvám. Odpusťte, přátelé, zdržel jsem se na šestce. Za to už mám pohromadě všechna razítka. Přátelé, prosím vás, posuňte si trochu ty židličky sem. Pojďte blíž, abychom na sebe pěkně viděli. Děkuji vám. Tak. Jsme tady všichni, nechybí nikdo. Manželka bohužel musela na důležitou podnikovou... Prosím, to nevadí, hlavně, že je tady někdo od vás. Tak je chová. Tady. Byla jste u Knotku? Ano. Viděla jste objekt? Ano. Viděla. Spokojena? Spokojena. Spokojena, výborně. Dvojice, Knotek, Bílek. Skontaktováno, prosím? Ano. Ano, výborně. My jsme to tady viděli a vyhovuje nám to. Prosím, výborně. Tak, mistře, prosím vás, dovolíte. Buďte tak laskav, ten obraz, ano? To jsem, prosím, já. Ano. Jako Figaro v Mozartově opeře Figarova svatba. Ano. Je to originál akademického malíře Kouřila. Ano, děkuji vám. Prosím, prohlédneme si schéma celé akce. Tak, přátelé, takhle vypadá situace. Každý tam má své místo a svůj přesný úkol. Celá akce proběhne rychle, energicky a naráz. Proto jsem ji nazval Kulový blesk. Prosím. No nic, kdo něčemu nerozumí, ať se klidně zeptá, prosím, račte. Chtěl jsem se jenom zeptat, jestli někdo z panstva už nemá chuť na dobrou brazilskou kávu. Promiňte, ale nemá. Nezlobte se. Mistr je velice laskav, ale nejsme tady na kávovém dýchánku, prosím. Prosím, račte. Prosím vás, to slovo, kdybyste zopakoval, ten název jsem si nezapamatoval. Kulový blesk, to je krycí název. Pane doktore, doufám, že se pohybujeme na legální bázi. Ale jistě, samozřejmě, ten název to je jenom čistě pro naši interní potřebu. Vy s tím naděláte. My se prostě seberem a jdem, vidět, Žiko. Fazekaši, kolikrát vám budu vysvětlovat, že tohle je 12 směna. To není jako sebrat peřiny, děti a jít. Znáte akademika Plíška? Fazekaš. Neznám. No vidíte. Akademik, státní cena za fyziku, čestný doktorát v Reykjaviku a tak dále a tak dále. A víte, co bylo jeho životním dílem? Nevím. Sám to řekl. 10 směna. Půl roku mu trvala organizace a rok rekonvalescence. A my tady máme, prosím, 2 směny navíc. Jestliže se to podaří, budeme jediní v republice a možná, tedy možná, na celém světě, prosím. Prosím, paní. Prosím vás, já jsem zrušila dveře ano. mezi kuchyní a mezi obyvákem. Ano. A dala jsem místo nich závěs a teď tady pan Pivoňka na těch dveřích trvá. Ano, přátelé, podívejte, otázky vzájemného vypořádání budeme řešit jednotlivě, protože to, co vy například máte s panem Pivoňkou, nemůže pochopitelně zajímat třeba tady pana inspektora Drahotu, že? Ano, já jsem například zabudoval záclonové konzole napevno do zdí. Mám je trhat? No, vidíte to. No tak tohle, co zase zajímá pana inspektora Drahotu, nemůže zajímat nás. Tak přátelé, prosím pěkně, jenom ty globální Já věci. Mám dotaz, který se týká všech. No prosím, račte. Totiž já už dlouhá léta, takových 20-25 let sbírám... Nezlobte se, pane doktore, ale také jste to nepochopil. Úkolem této schůze je vyřešit... Já to řeknu jinak. Totiž může se stát, že při stěhování narazíte na nějaký starý křáp. Ano, úrazy. Úrazy, správně jste mi připomněl. Nebo tom... rozvyklaná židle, nebo komotka, truhla. Tak tohle všechno já sbírám. Tak... Tak prosím vás, když se toho budete chtít zbavit, já vám nadiktuju telefonní číslo. Je to 28-03-36. 28-03-36. Končím diskusi. A teď tady máme, přátelé, jednu velice důležitou věc. Kdo má automobil? Já to upřesním. Kdo má spolehlivý automobil? Já to řeknu ještě přesněji. Kdo může zaručit, že jeho automobil bude pojízdný za všech okolností? Nejhorší mám ještě motocykl. A pane inženýre, jste ochoten dát svůj vůz do služeb společné věci? Jistě. Výborně, děkuji vám, jmenuji vás Spojkou. Další důležitá věc. Vybral jsem z vašich řad pobočníka, je to pan Knotek, vědecký pracovník, psycholog.
Pracuje většinou doma, takže v naléhavých případech mi můžete u něj nechat vzkaz. Zapište si laskavě číslo, prosím, pane Knotek. 54 18 86. Ano, jenom mi to prosím vás nepopleťte s tím číslem, co vám diktoval doktor Ječný. Radši si ho škrtněte, já už to vidím, jak tam všichni budou telefonovat, bude z toho jenom zmatek, prosím, račte. Nerozumím tomu schématu. Kadlecovi jdou vlastně kam? Ano, přátelé, ten kruh se nám ve stanovený den se nám pootočí. Kadlecovi se rozvádějí, takže se nám rozdělí do dvou bytů. Naštěstí ten rozvod máme kompenzován svatbou, to je opatrná. Flíger, takže počínaje inženýrem Severínem, se nám řetěz spojí a dál už, prosím, pokračuje normálně. Je to jasné? Promiňte, prosím, pane doktore, když už jste se o tom zmínil, já bych rád celé toto naše shromáždění pozval na naši svatbu s Jarmilkou, která se koná 22. září na Žižkovské radnici. Ano. Dobře jste mi připomněl, já jsem vám to změnil, protože vy se musíte vzít ještě před tím stěhováním. Takže, přátelé, kdo chce na tu svatbu přijít, je to nikoli v 22., nýbrž 14. září a není to na radnici Žižkovské, nýbrž na radnici Nuselské. Ale, pozor, promiňte, ale já mám kolegu, ten má auto a počítá s 22. zářím. Vzal si volno, to už se přece nedá zařídit. Klid, prosím, to zařídím já. No a co ta hudba? Hudbu? A hudbu máme objednanou. Ano, to já všecko přezařídím. Tady mistr vám tam rád zaspívá, že mistře? Já mám pouze dotaz stran té brazilské kávy. Mistře, vy opravdu zlobíte. Přátelé, myslím, že to nejdůležitější jsme si řekli. Já bych tedy chtěl na závěr... Přečetli jsme 286 inzerátů. Na 165 jsme odpověděli. 32 bytů jsme si prohlédli my. 29 zájemců se zase dostavilo k nám. Máme dvě děti, pokoj a kuchyň. Chceme do většího. A tak jsme se dostali až na tenhle mamutí kolotoč doktora Radosti. Nikomu se to nezdařilo. Takže, přátelé, je to vlastně největší akce v dějinách stěhování. Ne. Ne. Knotku, neblázni. Je to přece profesionál. Nedělá takovou věc prvně. Prosím tě, Filipe, jak to vypadá? Já nevím, já jsem na takový podnik asi starý, nebo co? Od 7 hodin tě čekám v večeři. Dobrý večer. Sakra, růže jo! Soused se nám vrací domů, že jo? No, to je strašně. To je hrozně. Zaskám. Dobrou noc. Růže jo! Dobrý večer. Dobrý večer. Kolik máš hodin? 8, pane Klabouch. A už si dostal v 8 přezdržku? Nedostal. Ahoj, babi. Tak co, jak jste dopadli? Výborně. Mizerně. Prosím tě, doufám, že je ti jasný, že tady v tom krcálku nemůžeme žít. Ale Věro, já přece mám svou práci. Já nemůžu všeho nechat a dělat Radostovi poskoka. Prosím tě, uvědom si, že tady se naše rodina prostě dusí. Kde jsi to vzala? Babička. Babi. Dusí. Rodina se dusí, já se zblázním. Dusíš? No, ano. Tady se naše rodina prostě dusí. A ty proto musíš něco obětovat. Rodina se dusí. Haló, kdo tam? Já vás pořád nevidím. Kde jste? Aha, to jste vy, vítám vás. Chvilku počkejte, hned jsem dole. Já půjdu napřed. Mám pro vás vzkaz od doktora Radosti, nemohl jsem se k vám dovolat. U nás je to věčně porouchaný. Tady mi slunce ohřívá vodu. Zadarmo. Tím se sprchuju. Tady nebydlím.
Dáme si kávu? Nepohrdnu, děkuju. Tím plaším ptáky a veverky. Jinak by mi sežrali všechny ořechy. To je praktické zařízení. Posaďte se. Doktora Dosta vám vzkazuje, abyste si udělal na 14. září volno a zavezl opatrnou a flígra na tu svatbu. 14. 14. počkejte to. Pojďte sem honem teďko. Teď je tam mrcha. Viděl jste, jak vystřelila? Čtrnáctýho září můžu. A co takhle dát si slivovici? Moje vlastní výroba. No, rád ochutnám. Pozor u druhé koleje, opakuji. Pozor u druhé koleje. Na druhou kolej přijel osobní vlak z Vizovic, opakuji, na druhou kolej přijel osobní vlak z Vizovic. To já dělám i jiný věci. Tak to stačí. Ne, mě to stačí, hlavně. Seďte, nebojte se. Já si to dovedu představit. Ale nebojte se. Ale počkejte, pane. Nebojte se. No pusťte mě, pane. A pro tyhle věci já nutně potřebuju dílnu. Jinak bych se nestěhoval. To nechte. To je antiseptický klouzek. Tak buďte zdrav! Pozor u druhé koleje, opakuji. Pozor u druhé koleje. No tak. Co se hýňáš? Dělej si svý věci, já si to pak zkontroluju. No čekám. Vezmi tušku a nakresli to. Já to neumím. Nazdar, ženo, dcero a synu. No, tatínku, pojď dál. Štěpán nám vyvádí ve škole pěkné věci. Ale, a co pak? No, tak se pochlup. Ukaž tatínkovi, co kreslíš holčičkám do sešitu. Tak bude to. Neumím. Já ti dám, že neumíš. Moc dobře umíš. Paní učitelka mi řekla všechno. Maluj. To není celé. Štěpáne. Takový velký chlapec. Totiž takový malý chlapec. Vladimíre, prosím tě, pojď sem na moment. A? Dobrý den. Nezlobte se, že vás takhle obtěžuju, ale já jsem si vzpomněla, že jsem se vás ani nezeptala, jestli tady v baráku je prádelna. A teď mi vaše paní říká, že tu není a že vyperete tady v koupelně. Tak nevím, ale to by mi asi dost vadilo, víte. Já si prát nenechávám, já si peru sama a doma mám prádelnu hned přes chodbu vedle. No jo, ale co s tím budeme dělat? Ta pračka je vaše, že? Ta nepatří k bytu. Ne, to je naše vlastní pračka. No, vy nemáte svoji pračku? Ne, nemám. Aha. Tak ty asi budeš chtít naši pračku. A jak se v tom pere? Dobře. No, se s ní rozluč. Ona tě se dusí. Umělci jsou lidé nepraktičtí. Tak je to starší člověk, pak
Přijedou stěhováci a on tam nad tím bude stát a bezradně koukat, abych vás tam nehonil, ale je to ve vašem vlastním zájmu. No to víte, takovýhle podnik s tím budou pořád nějaký starost. A pak budu potřebovat jednu věc, máte černý šaty? Jo, mám. Mavi modrý. No to je výborné, tomu Flígrovi totiž na té svatbě vybouk svědek, takže mu to odsvědčíte, co? Haló? Já vás večer zavolám. Večer! Zavolám! To bude jenom půl hodinka na hostinu, už se nemusíte zdržovat. Už je to zařízený, pane Vedral. Ve čtvrtek se ozvu. Já už mám to povolení. Ano, ano. Pořád. Mluvil jste s tou Kravolišovou? Mluvil. Se vším souhlasím. No já se s vámi rozloučím. Asi ano. Nezapomeňte na tu svatbu, buďte zdrav. Čert tě vem. Pana Bohumila Flígra a slečny Jarmily Opatrné. Vy jste ženich? Ne, tady Bohoušek. Vy jste ano, nevěste? To jsem já, prosím. Prosím svědky. Budu prosit vaše občanské průkazy. Děkuji vám. Nejhorší na tom všem je... Vy jste psycholog? Ano. Že člověk musí komunikovat s lidmi, se kterými nemá vůbec nic společného. Děkuji vám. Prosím ženicha a nevěstu. Vy jste psycholog? Víte, co je co mě pojí s takovým Flígrem? Já mám svatby strašně ráda. S nějakou opatrnou. Nebo s tímhle bláznem. Tady se posadí nevěsta, tady ženich, svědkyně nevěsty, svědek ženicha. Teď prosím vás, až vejde odávající, všichni vstanete. Odávající vás pozdraví úklonem hlavy. Na to se všichni posadíte, kromě ženicha a nevěsty. Ti zůstanou stát, ostatní sedí. Dívejte se pro jistotu na mě, já vám dám znamení. Prosím. Pane doktore, dovolte, abych vám představila snoubence, nevěstu Jarmilu Opatrnou. U Flígru vede tato příhoda do rodinné mytologie pod názvem Blbec v obřadní síni. Vážení snoubenci.
prosím ho. Ne, mně se to líbilo. Pane Krotek, podívejte se, to nám přece nemůžete udělat. Já bych velice rád, ale já mám skutečně velice naléhavou... To byste se nás dotknul, pane Knotek. No. To byste se nás opravdu dotknul. No, tak... Podívejte se aspoň na ten oběd, já, pane Knotek. My jsme pojďte, kolego, no. Aspoň nebudu no. Sám. Dovolíš, Jarmilko, já sama nepůjdu. No, já chci svýho no, a je to vyřešeno. A my pojedeme první. Ne, jim dobře, ale no, Jarmir, tak jenom na chvíli. Opravdu jenom na chvíli. Dámo, vraťte mi ty housle. Dámo, vraťte mi ty housle. Haló, nech si jste tolik. Jen pojďte, pojďte, pane Indíne, už je to jenom kousíček. Tak pojď. Ano, rozsvíte to. Dámo, vraťte mi ty housle. Směr na hotový, čtvrté poschodí. Prosím vás, dámo, vraťte mi ty housle. To je vzácný nástroj. Nebo na ně aspoň nehrajte. Do čela, za ním drátinky, pak zadní čelo a konvoj zavírají lůžkovi. Co tady blázníte, člověče? Nevíte, že je noc? Stěhujete se. Bez rozmyšlení. Stěhujete se? Tak nestěhujete. Stěhuješ se? Nestěhuješ? Tak spinga. Neruš. Není mezi váma místo pro nás. Spinka. Spinka! Spinka! Okamžitě! Ale pane Knotek, prosím vás, to nemůžete, to nejde, ale to by nešlo. To projednám. Ne, to bychom se nedostali vůbec domů. No tak, no. Dobrý, pokračujeme. Pane inspektor Drahota, paní inspektorka, máte zbaleno? Ještě ne, vždyť se stěhujeme až za týden. Okamžitě zbalit noční košile, lůžkoviny a tak dále. No, tak už jsme tady, ale toto trvalo. Uvolnit prostor. Teď postel pro inženýra sestavit. Teď! Nezlobte se, pánové, ale je noc. Nocviční přesun se provádí zásadně v noci. To je zásada. Pojďte sem. Já jako pobočník doktora Radosti nařizuji, aby seznam. Dám. Kdo má můj seznam? Vemte si radši tyhle. Halo. Tady, pane Knotek. Já zastrčila. Prahota, je to cvičný. Zval si jenom nutější věci a ráno si zase doma. Tak, pomadu. A daj. Tak, kabátek. A no, tady, Milko, vidíš? No, pomalu. No, to je fajn, to si dám líp. Pánové, prosím vás, vy jste popili, já to chápu, ale já vstávám ráno do práce. Vemte si tady toho pána a jděte prosím domů. Rokuji, mám. Tak přátelé, my jsme rádi, že jste přišli, viď Oli? No jistě. I když teda nezapírám, že nás to trochu zaskočilo. No, zatím se posaďte, kde kdo můžete. Ano, jakmile se to zastele, je tady místa. Pití mám taky dost. Vidíte, pacienti mě zásobujou. Podívejte se, tak třeba tohle bylo, myslím, slepý střevo. Nebo tadyhle ten meniskus. To není špatný pití. Ovšem, tady ty žlučový kameny, to je opravdu příjemný pití. Oli, prosím tě, skleničky. Už! Tolek! Kdybychom dali blíž. Ano, já pomůžu. A my třeba křesla. A on se nám tak krásně uvolní. Co se to stalo? Mně je nějak špatně. To nic, jsme to nerozbili. Oli, páčku. Takhle. A já jedu. A dolů. Ještě. Tak, skleničky. No, tak. Dobrý večer. My jsme ještě rádi, že jste rádi, že jste to tak pochopil, pane doktore.
Protože byli pozor i tací, můžeme dosvědčit, co necho pochopili. Půl plán. Nepochopil? Musíte si uvědomit, že je noc. No. A oni v noci některý lidi spějí. No to je spějí, ale až to vypukne, tak chceme vidět ten chaos v těch rodinách, který ty spějí. To nám se, ale my pro vás máme ovšem na zdraví. Překvapení. Mistr Bílek bude dneska spěchat tady. Aha, tak pozor, přátelé, to asi nepůjde, protože my tady máme jenom tyhle dvě postele. Bude krásně, poněvadž vy tady nebudete spát. Usnat mistra, odstrojit mistra Bílka, zaslat. Dobře. A moment, a kde my budeme spát? Vy budete spát, kde to máme? Karlec. Karlec. Kde to asi je? Karlec, to najdeme na mapě, to my vás odvedeme. Tak. Je tak, ale koho musím vypochválit? Fazekaš! Ty musím vyzvehnout. Taky spali, ale vstali. Okamžitě nastoupeni. Sem, pustí, ale. Fazekaš, to pozor, prosím. Nikdy nezapomenu. Jednou a sklopy. Já jenom chci vidět ty lidi, co teď spí. Jak oni spláčou na dveře. Mistře? Dohajan? Pál! Zásah dolů. Vidíte? Doktor a pochopil. Stát. Vlevo vpravo. Zpátky. Ne. Sem, tudy. A pal. Nahoru. Vejš. Vejš. Co vejš? Ale špatně. Znovu. Pal. Dobrý den, já jsem Knotková. Dobrý den, pojďte dál. Andělko, už je tady ta paní. Pojďte dál. Běžte dál. Andělko, ahoj. Pa. Já jsem Knotková. Pojďte dál. Prosím vás, mě to strašně mrzí. My bychom vás ani nevolali, ale musíme do práce a manžel už se omluvil, že přijde později. Mně je to strašně trapný. Prosím vás, nezlobte se. To nic, to se stává. My jsme ho chtěli probudit, ale nešlo to. Promiňte na okamžik. Mirdo, zastav se na tom OPBH. Do tří. No, odpusti, já jenom... Víte, to je strašně trapná situace. On totiž ještě v životě nikdy nic takového neudělal. Já jsem se chtěla zeptat, jak se sem dostal, nebo jak se k vám nutil. Ale oni prý slevili nějaký manévry nebo něco. A ještě spál v ložnici, ale tam bychom se všichni nevešli. Tak mu manžel půjčil pyžamo a ustali jsme mu v kuchyni. Ježíši, to je trapas. A paní Knotková, tak z toho nedělejte tragédii. Já už to hodinku nějak napracuju. Kde je? Tady. Knotku. Není ti hanba. Dospělej člověk, vědec, a on se takhle stříská. Prosím tě, co jste si mohli celou noc povídat? A jak tě vůbec napadlo jít spát k nějakým pivoňku?
zvrácený Štěpán. Kolikrát mu mám říkat, ty boty uklízí. Otevřeš? Jo. Dobrý den. Nezlobte se, že vás zase obtěžuju, ale já jsem si vzpomněla, že jsem se vás nezeptala, jestli máte sklep. Máte sklep? No jistě. A mohla by ho vidět? Tak to máme prádelnu, sklep. Pak si vzpomene na půdu. Věro! Kde jsou klíče od sklepa? Tady. Dobrý den. Co pak? Paní Jechová chce vidět sklep. Sklep? Tady se ti to nebude líbit. Bude ti to připadat daleko. To je dálka, pane Knotek. A hloubka, co? A hloubka. No, sklípek je to útulnej, což o to? Ale takhle daleko prohulí, to já bych asi nemohla. Proč vám dali zrovna tenhle ten sklep? No. Takovej ošklivý. Já nevím, jsme se sem nastěhovali a řekli nám, že je to náš sklep. Hmm. No jo, to oni si řekli, je novej. Tak mu dáme ten nejhorší sklep. Je to škoda. Jinak se mi ten váš byt moc líbil. Víte, na tohle doplatila Máňa, to je moje kamarádka. Neprohlídla si sklep a teď musí kýble uhlí tahat Bůh ví odkud. A nevyměnil by si to s vámi někdo ten sklep? Třeba tady. Dobrý den. Klabouch. A jí se musí líbit zrovna jeho sklep. Vy máte šikovnej sklep. Velký, blízko dveří, světlo. Ten by se mně líbil. Pane Klabou, nenašel byste si pro mě večer čas? Kolik hodin? V 8. A dost, to? No dobře. Pan inspektor Drahota, buďte zdrav. Děje se něco? Pojďte dál. Dobrý den. Dobrý den. Prosím, račte dál. Posaďte se. Tak co pak máte na srdci? Tak povídejte. Přišel jsem vám jenom sdělit, že jsem k celé té akci ztratil důvěru, takže od ní odstupuji. Prosím? Buďte tak hodní a vraťte mi všechny ty písemnosti a pochopitelně i ten obnos, který jsem vám dal. No, počkejte, to na mě se takhle nesmí, to mi musíte vysvětlit. Po tom, co se dnes v noci stalo, myslím, že mám právo pochybovat o vaší serióznosti. Dneska v noci? Co se stalo? Dnes v noci spal u nás proti naší vůli opilý inženýr Severin. A proč tam spal? No, vidíte. Vy tvrdíte, že máte všechno pevně v rukou a za vašimi zády se organizují takové nekontrolované akce. Jaké akce? Promiňte, já pořád ničemu nerozumím. Patrně dostanete těch stížností víc. Mě také nutili, abych šel spát půl pánovi. Já jsem to ovšem kategoricky odmítl. Ale toho Severina vy tam prostě položili i z postelí. O půlnoci do mého obývacího pokoje. Pojďte dál. Děkuju vám. Mláďa je od rána ve sklepě, pane doktore. Vůbec se tu neukázal. Buďte tak hodná, řekněte mu, že s ním potřebuji hned mluvit. V neodkladné záležitosti. Posaďte se. Děkuju vám. Jestli se jedná o tu noc, pane doktore, tak to já už jsem si s ním vyřídila. A omluvil se těm lidem? Tak těm pivoňkům jsem se omluvila já za manžela a oni to pochopili. A co inspektor Drahota? Co Pulpánovi? Kadlecovi? A co já vím, kolik našich lidí ti opilci ještě obtěžovali. Tak to mi při nejbližší příležitosti, pane doktore. Okamžitě se jim musí omluvit. Víte, co je v sázce?
Vy ty lidi nám můžou cuknout. Kvůli kulkovinám vašeho manžela. Jeden už mi to dneska složil. A dá to sakramentský práce, abychom ho vrátili do našich řad. Pane doktore, manžela to strašně mrzí, ale nemohlo by to počkat do zítřka. Ne, teď i hned okamžitě. Každá minuta je drahá. Pane doktore, dneska to na něm nechtějte, vy totiž nevíte. Klabouk trval na svým uhlí, takže Vláďa musel vynosit naše uhlí do uličky a těch jeho 20 metráků nastěhovat do našeho sklepa a teď stěhuje naše uhlí do jeho sklepa. A nejhorší to bylo včera. Klabouk tak strašně řval. Nakonec to usmlouvali na 2000. Podívejte, paní Knotková, za jiných okolností bych ho snad politoval. Ale do téhle šlamastiky nás dostal on. To je Vláďa. Pane Knotek, ani se neslíkejte. Čeká vás bezodkladný úkol. To je hrůza. Připadal jsem si jako školák, já bych se to snad měl naučit na spaměť. Jak to přijali? Domluvali mi, abych nepil. Kam teď? Ještě jsme rozbili okno u těch kadleců, tak potom vás už propustím. U lavice dítě stálo, splna hrdla křičelo. Pojď si pro něj, polednice, pojď si pro něj, zlostníka. Náhle, kdo si u světnice dveře zlehka odmyká. Dobrý den. Dobrý den. Paní Kadlecová, já jsem se přišel omluvit za tu včerejší noc. My jsme... Ale to nebylo moje okno, to si věříte s panem Kadlecem. A mohla byste pana manžela... Jistě, pojďte dál. Malá, snědá, tváře divé, pod plachetkou osoba. Jirko, řekni tátovi, že tu má návštěvu. Dobrý den. Tati, máš tu návštěvu. Naschledanou. Dobrý den, pojďte dál. Po berličce hnáty křivé hlas, vychřice podoba. Prosím? Ne, nic. Já jenom jdu kvůli té včerejší noci. Ale to vy jste nám rozbil to okno. No, já zrovna ne, to házel Fazekaš s flígrem, já jsem jenom řídil palbu. Nelamte si s tím hlavu. Doktor Jičin říkal, že si to zasklí, až se sem nastěhuje. Takže se omlouvám ještě jednou a... A sedněte si na chvilku. Stejně se vám tam venku rozpršelo. Dáme si skleničku? Vám nestačí jedno rozbitý okno? Pan pomocník Lojzo, který ve to noci zvyčený. No, vidě, jak jsem teď slavný. Přijďte některou sobotu na Balkán, tam je taky prýma parta. Děkuju, já mám teď strašně moc práce. Pozdravujte paní pobočníkovou. Nezlobte se na mě, že vás obtěžuju. Já jsem se ještě zapomněla zeptat. Věro, který klíč od půdy? Pěkná půdička. Tohle jsem nečekala.
takovouhle pěknou půdičku. Čistá. Ta se vám povedla, ta půdička, pane Knotek. Tedy to jsem sama ráda. Čisto je tu. To budu spokojená. Tady se mi to bude věšet. To tedy bude pěkný sousto. Ale snad to nějak zvládnem. To je ten pokoj, co se nestěhuje. Ne, ten se stěhuje. Pokoj, co se nestěhuje, je tam. To byl manželčin pokoj. No, my jsme se s mistrem dohodli, že mu tenhle pokoj zatím necháme. Ano. A že si sem dají všechny věci, které si vezme jeho paní sestra. Ano. Tak začneme třeba tady. Co se za takový život nazbírá věcí, kdyby si to aspoň nějaký muzeum vzalo. Ale tak slavný jsem přece jenom nebyl. Co tohle? Kraby a mořští Ježkové. To jsem blázen. V životě jsem nic takového nezbíral. Netřeba vaše paní. A kde pak ta se toho štítila? Tady je to, co já se jich nahledal. To nejsou kraby, pane Knotě. To jsem tam napsal kvůli manželce, aby se v tom nehrabala. Kam s tímhle, pane Bílek? Helenka z Liberce. To byla neúnavná ctitelka. Pane Knotek, tohle byla krasavice. Vysoká, černovlasá a měla krásný sluch. Poslouchejte, všemi pory své duše přímo mě to prostupuje a já bytostně cítím cosi nepopsatelně velkého a silného. Krásný sluch. Ani jsem tomu kolikrát nerozuměl. Tady. Loty. Vy si teď možná myslíte, že jsem byl nějaký proutník, ale to mělo všechno čistě umělecký a platonický ráz, pane Knotek. Anička. Ta měla na zadečku takovou velkou, roztomilou pivu. Bylo fajn, že jsi nám pomohl. Teď budeš mít zase práci u mámy, viď? Lístek na tramvaj máš? Ne. Tak návem si je všecky. Děkuju. A kde budu bydlet, víš, tak se někdy ukaž. Fajn. Naschledanou, pane Knotek. Naschledanou. Naschledanou, pane Bílek. Naschledanou a děkuju. Tak ahoj. Ahoj. To vy jste mi dal toho Offenbacha do sběru. Pane Bílek, my jenom nosíme. A kde pak Offenbacha do sběru? Na nejvíc do antikvariátu a to si to ještě rozmyslí. Chládne vám dobrá brazilská káva. Já řeknu stěhovat takovýhle byt.
Ale máme na to celou noc. To nemáme ani čtvrtinu, ale... Kdyby mě k tomu žena nedokopla, jak se nestěhuju. Vy jste ještě mladí. Pro vás je stěhování změnou. Ale já si připadám, jak když rovnám vlastní pozůstalost. Mistře, za týden budete rád, že nemusíte uklízet tolik pokojů. Já se bojím, že toho novýho bytu moc neužiju. Spíš se brzy budu stěhovat do ještě menšího. Víte, my máme ve Zdislavicích rodinnou hrobku. Na překrásném místě, pod košatým stromem. Ono je to nakonec jedno, kam potom člověka položejí, ale tak si představuju, že tam člověk leží. Pozoruje ty listy nad sebou, slyší včely, ptáky. Ale, mistře, a takové myšlenky máte dost času. Co s těma knížkama? No vidíte, to se musí taky ještě přebrat. Co ale vyřadit? Wagner, no to přece, to nedám, to už jsem si dlouho sice nezaspíval. Smetana, no to vůbec ne. A tady Mozart, Don Giovanni, Arie Lepre. Můj nejmilejší výstup. No, no, hleďte. Tento zábavný seznam jistě každýnko vám zjeví krásku, které pán přisahal věčnou lásku. Pozor dejte a zvíte hned víc, pozor dejte a zvíte hned víc. 620 fitáni slunné, jak to nejde, 230 zas v německém kraji, z Francie 100 kopů v tureckém raji, však jste vyspaný, vyspaný jich měl na tisíc, možná víc, možná víc. Jsou tu venkováky čilé, tu za spánsky rostomilé, dále vznešené jsou dámy, a tu seznámy se s vámi. O zde máme všechny tvary, všechny stavy, každý věk, všechny tvary, každý věk. Už to nejde. Ach já. Tak to dorazíme. Jsou tam ještě nějaký krabice. No a ještě se vedu nejdřív ty drobnosti, ne? Nebudete. Prosím, prosím. Tak jak to tady vypadá? Zrovna jsme skončili. Výborně, to znamená Bílek,
Bílek zbaleno, nechcete se svést, jedeme po trase. Ne, já to mám kousek. Pulpán, Fazeka, Šechová. Jo, já bych se svést, dobrý den. Prosím, račte, dobrý den. Panové, děkuju vám. Moc jste mi pomohli. Děkuju vám. Prosím, prosím. Děkuju vám. Naschledanou. Dobrý den. Pojedeme? Děkuju vám. Prosím, tak račte. V minutě jsem zpátky. Díváte se na toho pejska? Zadní stěrač zvenčí na to už přišli. Ale otírání zevnitř mám jenom já. Tak, v pořádku, jedeme dál. Stěhujete? No jo. Stěhujeme. Nákladák nedostane ke baráku, tak jsme museli sem nanosit. Fazekaši! Už se neválejte! Za 30 minut tady budou. My jsme hotovi! My jsme hotovi! My jsme hotovi! My jsme hotovi! Tihle lidé bývají přistěhováni nejspolehlivější. Tak pánové, za 4 minuty začne největší akce v dějinách stěhování. Pojďte dál, pánové, pojďte. To jsem neviděl, to jsem ještě neviděl. Pojďte, pánové, tudy, pojďte. Tak co tomu říkáte, prosím? Co se tady děje? No, paní Jechová, povězte tady, pán, co se tady děje. Jen jim to prozraďte, nestyďte se. Já už jsem vám to řekla. No, mně jste to řekla, jistě. Mně jste to řekla, jenomže mě se to tak dalece netýká, víte? Já celou tu akci jenom organizuji, ale tady, pánové, z toho budou mít radost. No tak prosím, ven s tím. Já jsem si to rozmyslela. Já se z těho nebudu. Prosím. A je to tady. Prosím, pánové. Tak jste to slyšeli na vlastní úst. Největší akce v dějinách stěhování končí v kuchyni paní Jechové. To je radost. 11 evakuovaných rodin. Stěhovací vozy na cestě, to je zrada. To je zrada, paní Jechová, víte? To je zrada v hodině H. Za to je na frontě kulka, paní. Kulka. Já jsem to podepsala, ale Máňa říkala, že to není směroplatný. Dokud já se nevystěhuju, tak ta směna není směroplatná. Poslyšte, prosím. Doktora, to ona může podepsat, a když už to všechno jede, tak v poslední chvíli cuknout. No, bohužel, tedy to může. Jiná věc ovšem je, že bude muset hradit vzniklou škodu. A ta částka nebude malá. Patrně bude přesahovat její možnosti. No tak konec konců, to je její věc, v každém případě ji čeká soud. Jaký soud? Máňa říkala, že dokud já se nevystěhuju, tak to není směroplatný. Já na ní žalobu v každém případě podám. Ale ne, to není třeba, pane inženýre. Není třeba, aby každá rodina podávala žalobu zvlášť. Žalobu podáme kolektivně a bude to jeden velký proces. Jaký proces? Velký. Máňo, oni říkají, že... Máňo? Máňa je tady? Ne. No tak se nám ukažte, Máňo. To kde pak jste? Neschovávejte se.
Pokračte dál, paní doktorko. Poučte nás. Já nejsem žádná paní doktorka. Ne. Já myslel, že jste doktorka práv, když tak přesně víte, co je to směroplatné. Já uklízím na OPBH a tam jsme takový případ měli. Lidi si to rozmysleli a nikdo je nemohl nutit. Vy si myslíte, že je to pro mě tak jednoduchý, když já tady bydlím 30 let, to je půl života. Ona nechce dělat schválnosti. Ale včera tady celý den probrečela, no tak jsem jí řekla, ať ju teda zůstane, že jí s tím domovnictvím pomůžu. Ano, doufám, že jí pomůžete i s náhradou škody. Já to tady předběžně sečetl, dělá to cirka takových 17-20 tisíc. Tady u toho okna pořád si povídá s lidma, když už chudák nemohl chodit. To myslí nebo štíka může. Lidi se s ním zastavovali a to byly aspoň jeho jediný šťastný chvilky, poněvadž nemohl nic dělat. Paní, já ho tam pořád vidím. Paní Měchová, to není plán světa. A tady vaše kamarádka je tam tramvají za 10 minut. Ale vždyce mi to říkala, že se můžem navštěvovat. No. No. No, tak pánové, abychom to neprotahovali, každou minutu nám naskakují další tisíce. Spojko, oběďte všechny účastníky směny. Ale... Stěhovací vozy vraťte zpět. Náklady hradí Jechová a spol. Prosím. No, my tady zatím projednáme, jestli bude třeba podávat žalobu, nebo jestli to zaplatíte dobrovolně. Ale to já jsem nevěděla. To kdybych já bývala věděla, tak se mi to rozmluvila. A Neško, to jsem měla říct, že je to tolika rodina peněz. To já jsem přece nevěděla. No. A Neško. Tak dobře, zavolej toho zpátky. Já se vám vystěhuju. No, jestli už nebude pozdě, paní, víte? Jestli nebude pozdě. Pane doktore, prosím vás, zavolejte ho zpátky. Kde by na to chudák ženská vzala? Prosím vás, zavolejte ho. No prosím, prosím, já se pokusím, ale velice pochybuji. Taková rychlá spojka, to víte, to... No, nevím tedy. No, zkusíme to. Spojko, vy máte ale štěstí. Právě se připravuje před jízdou. Nejezděte nikam, Spojko. Tady nemůžete stát, tady se bude stěhovat. Pánové, prosím vás. Ano. Došlo tady k malému zdržení, skočte si zatím na svačinku. Děkuji, šéfe. No. Za hodinku bude všecko vyřízený, fazekaši. No, vy jim pomůžete při tom stěhování, ano? Dobře. Ano. Já vám řeknu, já už jsem to skoro vzdal. Víte, co řekl Napoleon, když se odstřel se svou pěchotou u Slavkova v nejprudší dělostřelecké palbě? Komu je horko, ať si rozepne kabát. Tak si představte, že jsme se málem nestěhovali. S dovolením, pane. Pardon. Ta Jechová nám dala. Děti, máte uši. Čeká si jenom na vás. Děcka, pojďte sem. Tak jasný, hodný budete a večer se sejdeme v novým bytě. Ahoj. Ahoj. Tak děti, rozlučte se s bytem. Tady jste se narodili. Ahoj, byte! Teda, tady je to úplně bezvadně slyšet. Ahoj, byte! Tak běžte, běžte. Já si tady zařídím hlavní stan. Tak co je, Dudek, pospíším, za co vás platěj? Nahoře nikdo není. Nemůžem se dozvonit. Ale... Nikdo neotvírá. To není možný. Pane Bílek. Mistře. Haló. Mistře. Stávejte. No tak, haló. Mistře, stávejte. Stalo se něco? Já nevím.
On snad umřel. Měli bychom zavolat doktora. Telefon, kde... Prosím tě... Běž uklidnit. Stěhovák, já zavolám Radostu. Pánové, ono se to trochu zkomplikovalo. Buďte tak laskaví. Zajděte si na svačinku. Díky. Díky, šéfe. Tak je doma, nebo ne? Ale je doma. Je? No tak to zavřeme a půjdeme. Dovolala ses? Přijde. Kdo všechno o tom ví? Jenom my tři. To nám ještě chybělo. Vím, že je to smutné, ale to snad na té směně nic nemění. Mistr s tím souhlasil a všechno má složený. Teď my máme nábytek před barákem a v našem bytě už jsou úplně cizí lidi. To už se nedá vrátit, že ne? Vážená paní, to, co povídáte, to zní velice logicky. Ovšem zákon nám říká něco úplně jiného. Směna se stává platnou teprve v okamžiku uskutečnění. Dokud se pan Bílek nenastěhuje do nového bytu, směna se neuskutečnila. Takže tím to všechno padá. Neházejme flintu do žita. Dovolíte? Věčný. Cože? Kdo volá? Prosím tě, ten Radosta se snad zbláznil, on si tečte detektivku. Víte, on tam řeší takový zvláštní případ, ten spisovatel. Ale ano, já jenom čekám, až mi přijede spojka, no tak si čtu, no. Eisenhower si taky četl při invazi. Ano. Ano, no to je vteřinka. Podívejte, pane doktore, je tady prostě mrtvola. V tom příběhu. No teď jde o to, jestli ten policejní lékař může přesně na minutu stanovit, kdy došlo k úmrtí. No to víte, že by to mohlo počkat, no tak já nebudu stát za ně celý den. Ano, s jakou přesností? Záleží na chladnutí těla? Přikryjte ho. Ano. Ano. Ano, ten policejní lékař to taky říká, ale mně připadalo, že by to měl vědět přesněji. Nelze? Ano.
No to je dobře. Tak nelze. Ano, výborně, tak vám děkuju, pane doktore. No, tak pan Bílek zemře až v novém bytě. To je jediná možnost. Vy ho chcete přestěhovat, i když je... To je jediná možnost. Tak to bohužel nepůjde. No počkej, Vladimíre, to je skutečně asi jediná možnost. No co se dá dělat, když si to tady pan doktor vezme na zodpovědnost? No ale my o tom víme. To nemůžeš nikdy popřít. A tím se stáváme spolupachateli. Ale to nám přece, Vladimíre, nemůže nikdo dokázat. My se teďko sebereme, půjdeme pryč. A jak si to doktor zařídí, to už je jeho záležitost. No počkejte, prosím vás, a to si představujete, že já si ho hodím přes rameno a poběžím s ním po ulici? No a vy si myslíte, že já se propůjčím k tomu, abych tady s tím ubohým... Tak to teda ne. To teda ne. Já jsem od začátku říkal, že celá tato monstrózní akce je blbost, ale prosím, byl jsem ochoten lecos překousnout, ovšem, abych balil mrtvoli do koberců. To po mně nemůže nikdo chtít. No, Věro, ty přece víš, že já se nechám zvykat, ale jsou jistý situace prostě a meze, přes které jít nemůžu. Pánové, ne, nenaklánět. Jak se ten křišťálový lustr rozsype, tak ty cingrovatka nikdo nedá dohromady. Pane doktore, neměli bychom to změnit. A jít rovnou k tomu ječnému. Ne, vyloučeno. Vyloučeno, dozadu musíte naložit opatrnou. To navazuje jedno na druhé. Hlídejte to, já vyřídím toho pulpána, hned jsem tam. No výborně, klaplo to na vteřinu. No jo, šéfe, ale se nám prosím tady budou motat. Prosím vás, pánové, jenom ty těžší věci, ty drobné věci si my už uděláme. Chlap. Jarmilko. Hej, hop. No, díky, díky. No vidíš. Kde to vázne? Proč nenakládáte? Jenom klid, Vandaska, jenom klid. My jsme naloženi. Pan Bílek nepřijel? Pan Bílek? Oni přijedou se Radostou. No, ale to je mrzutý, protože já jsem si u něj objednal takový kousek nábytku a měli jsme si to tady převzít. Jestli jste se dohodli, já vám to předám. Co to bylo? Byl to takovej nízký. Není to tohle? Ne, takovej nízký, já ho tady nikde nevidím. Takovej divánek. No, tak to bude lepší, když počkáme, až přijdou. To... Počkejte. Ne, počkejte, tady je, to je on, to je on. Pane doktore, halo! Tady doktor Ječný chce tuhle pohovku, že prému je mistr Bílek slíbil. Ano. Pánové, vemte tu pohovku.
Mistr Bílek s váma nepřijel? Pojďte, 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 pánové, pojďte. Mistrovi se neudělalo dobře, tak se zastavil opatrně, opatrně v lékárně. No až tu pohovku dají nahoru, no tak vám ji potom vrátím dolů, no. Není to zbytečný. Prosím. Jděte, to by se přece jděte. Z toho dalo sundat, ne? Pane doktore, teď je to zbytečný. To se přece může sundat a já si prosím to můžu vás naložit. Stěhoval jste někdy křišťálovej lustr? Ano, no tak. Postavte to třeba tady. Tady to nechte. No a pokračujte. Zavřete ty dveře, člověče. Tak co, nepoškodili to? Ne, je to v pořádku, jděte si klidně dolů, pane doktore, dohlídněte si na stěhování, my to opatrně rozbalíme. Já jsem hotový, já jenom naložím tohle a jedu. Pane doktore, musíme vám něco říct. Pan Bílek zemřel ráno. Zřejmě ještě předtím, než přijeli k Notkovi, museli jsme ho přestěhovat. To je on? Honem, honem, rozbalte ho. Karličku, nech toho, pomoz mi ten vařič, ať můžu udělat tu svačinu. Jarmilko, prosím tě, pojď si sundat ty věci z toho otomanu. Já ti potom pomůžu, víš? My bychom to na schodech vyklopili, co to tam máš? Ale to není moje, bohoušku. Cože? Co to říkáš? Já myslela, že to tvoje. No pro pána krále, tak to by byl malér. To nám vyměnili otomán. Hmm. Poslechni, kde máme ten telefon? Já myslím to číslo, to víš? Číslo. Jak mám, se tam má ano, volat, jo, když se něco stane? Mám ho v kabele. Ty bohoušku, to je bzučák na dveře tohleto? To tlačítko tady? Já nevím, vypadá to tak. Je to pořád obsazený. No, řeknu vám, jestli to ten flígr nebo ta opatrná rozvážou, tak nám přibude další neboštík. Obsazeno. Hrajte, zkoušejte to, my tam jedeme. A kdybyste se tam náhodou... Pane doktore, pojďte. Kdybyste se tam náhodou dovolal, v žádném případě, ať se toho nedotýkají. Kam s tím, šéfe? A postavte to tady někde. Krista pána. Mistře, jste v pořádku? Já ano, a co vy? Pustíte mě to vypustit. Zkuste to propíchnout, nebo se udusej. Pane, nekuste tady. Může tady být rozlítej benzín. Jo, pardon. Pozor, pozor. Nestalo se vám nic, pane doktore? To je zařízení, co? Pojďte, opatrně. Jinak jsme byli na Maďaru. Nebolí vás noha? To... Nebo ruka? No, tak to vidíte, oni to nechají tady. Ten bude asi rozladěnej. A co, to se dá? No. No, no, hlečte, tento zábavný seznam. Pane Knotek, my jsme na vás úplně zapomněli. Doktore. Co pak? Udělejte se mnou něco. Co je vám? Já ho pořád slyším. Pozor dejte a smíte hned víc. Mada mia, il cadavere questo, delle belle che volta don mio,
Až budu starý.